Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 26. srpna. Od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Já jsem tady minulý týden nebyl, každopádně vidím, že situace na trzích se zase až tak moc nezměnila. Trump stále naprosto dominantní tématem a platilo to samozřejmě také o tom minulém týdnu. V podstatě by šlo komentovat ten vývoj v těch posledních dvou, třech týdnech, asi slovy Trump dal, Trump vzal. Nejprve ty akcie dokázaly růst poté, co Trump naznačil, že by mohli trošku polevit v těch clech a dokonce odložil část té jejich implementace až do prosince. Teď každopádně po té, co Čína zavedla, tak jak slibovala opatření proti právě těm americkým krokům, tak Trump prostě ještě více začal tlačit na pilu, ještě více zvýšil cla, už ta původní, a vyhrožuje tím, že prostě dále bude Čínu trestat za to, jakým způsobem jedná se Spojenými státy. Zároveň nepřímo vlastně vyzval, nebo přímo vyzval americké firmy, aby se stáhly z Číny, přičemž zatím na to nemá páky, každopádně do budoucna by eventuálně nějakým způsobem komplikace dělat mohl. No a to spustilo další vlnu výprodejů, takže jsme se dočkali v pátek poměrně silného propadu na akciových indexech, S&P 500 2,5%, Nasdaq 3% do mínusu, klesaly nám také indexy v Evropě a dnes ráno, jak vidíte, jsou pod tlakem také indexy v Asii. Takže všechno při starém, jedeme pořád tu obchodní válku, to téma, které prostě straší finanční trhy, je momentálně zcela jednoznačné a je docela jedno, že v minulém týdnu byly i zajímavé momenty, jako třeba projev Jerome Powella, který zatím úplně nehrál do karet americkému prezidentu. V podstatě okomentoval, že ta síla americké ekonomiky je stále docela slušná, což Trump znovu ostře kritizoval na Twitteru, označil Paula za stejného nepřítele jako čínský prezident. Prostě trošku divadlo, které pokračuje a samozřejmě Trump dál tlačí na pilu a chce prostě donutit Paula tomu, aby pokračoval v tom snižování úrokových sazeb. Jestli jedním z těch nástrojů je právě ta obchodní válka, to zůstává ve vzduchu a každopádně vůbec bych se tomu nedivil. To všechno způsobuje, že dál klesají výnosy z amerických dluhopisů. Ty jsou momentálně už na 1,45% a jsou skoro nějakých 20 bazických bodů od historického minima, takže to jenom ukazuje, jak výrazně se ta situace opravdu mění a jak se změnily také očekávání ohledně toho výhledu pro vývoj úrokových sazeb. Když se podíváme na situaci na devizovém trhu, tak v ten pátek byl dominantní v tom minulém týdnu. My jsme se dočkali toho, že znovu evropská měna dokázala růst díky těm zprávám o té eskalaci obchodní války mezi Amerikou a Čínou, i když evropská měna spíše dolar slábnul, takže vidíme, že euro je 1,1140 a dá se říct, že pod tlakem byl dolar i na těch ostatních měnových párech, už to byla libra, Japonec samozřejmě silnější na páru s americkým dolarem, tam není moc co řešit. Ten růst averzi k riziku tomu docela pomohl. Kanaďan plus minus stabilní, potom minulém týdnu tam žádné velké změny se neudály. No a měny jako Australan, Novozélandan, tak ty byly ještě pod větším tlakem než americký dolar, což je pochopitelné, protože ty ekonomiky jsou docela provázané s Čínou a další eskalace obchodní války může se jich negativně dotýkat, plus samozřejmě jsou to stále ještě určitým způsobem carry měny, které doplácí na ten růst averze k riziku. Vítězem nepřekvapivě zlato a dluhopisy. Zlato doslova $1,540, $1,550, samozřejmě stříbro následovalo, vidíme $17.60, takže tohle jsou aktiva, které samozřejmě z toho růstu averze k riziku, z klesajícího dolaru a ještě také klesajících amerických výnosů těží nejvíce. Tohle je dokonalý mix dat vlastně pro tyhle ty finanční aktiva, takže tam asi není moc čemu se divit. Ropa díky tomu pátečnímu výplachu na trzích se dostala pod tlak, dostala se až na $58 za barel v případě Brentu. Samozřejmě obavy z dopadu toho všeho na globální ekonomiku, globální růst se dotýkají také cen ropy. Takže tolik stručně k minulému týdnu, ten následující týden samozřejmě bude opět hlavně o té obchodní válce, uvidíme, co nového se dozvíme, jaké nové komentáře případně zazní z Bílého domu z Číny, probíhá ještě G7, tam jedním z témat je i zahraniční obchod, takže tady asi v tomto případě je vlastně stále nějakým způsobem ta otázka otevřená. No a z těch makrodat tento týden nebude zase až tak bohatý, v podstatě dnes tam žádné úplně klíčové čísla nemáme, snad jenom německý index IFO může být poměrně zajímavý, v těch dalších dnech potom už je tam těch dat trošku více,
Každopádně ten týden určitě nebude tak bohatý, jak jako ten minulý. Uvidíme, co s tím znova udělá, hlavně Trump a jeho Twitterový účet, protože to je momentálně asi téma číslo jedna na finančních trzích. Takže tolik pro dnešek ode dnešek, dámy a pánové, a děkuji za pozornost, sledujte nás na Twitteru a na našich webových stránkách a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.